všichni, vítejte zpátky na mém kanále, já jsem Jane Laur. Tohle je moje dcera Aneška, která tady není. Tyhle já už neumím natočit začátek videa. Vás vítám zpátky na svém kanálu. Jak se to říká? Kanále. Tak to není. Dalšího videa mám... Five minutes later. Vítejte zpátky u dalšího videa, já jsem Jane Laur a vy sledujete první tohto roční vánoční vlog vás. Ahoj všichni, já vás vítám zpátky na svém kanále, já jsem Jane Laur a tohle je první letošní vánoční vlogmas. Krom toho, že mi tady běhá skoro nahatý vatolek, který se jde teďkon právě oblíknout. Utíkej za tátou, vem si kalhoty. A jak jinak začít vlogmasy, než tím, že tenhle ten vykradený barák, který prostě působí strašně depresivně bez dekorací, který jsem uklízela v minulém videu, jdeme to tady vyzdobit vánočně. A to, co byste neviděli v předchozím videu, je to, že Zdenda už mi snesl z půdy veškerý vánoční věci. Doufám, že tím ten dům vybavím, že nebudeme muset zase nakupovat všechno. Ukážu vám, co jsem si koupila novýho, co máme za nový dekorace, který jsme prostě potřebovali. Zdenda říkal, že je potřebujeme, takže jsem je prostě byla nucená koupit. A jdeme se vejít. Tak já tady mám takhle položenou krabici plnou věcí, které jsme pořídili. A strašně se je potřebovali. Mám tady třeba tohohle nádherného perníčka, z kterého nikdy nikdo nic pít nebude, protože to bude složit do odkapávače v kávovaru. Ale prostě i to vánoční, je to kolo, a je moc hezký. A já mám říkat, odkud to je z Montfieldu. Tu je taky domeček svítící z Montfieldu. To tady s váma zkusím rozsvítit, ale je docela do světla. Svítí, podívej. Je svítící, takže jsem ho taky potřebovala, protože mám spoustu keramických vesniček jako a nemám tam žádný kostel. A co je za prostě vesničku bez kostela, že? Potom tady mám též z Montfieldu tuhle tu krásnou sedící andělku, takovouhle bílou, ta půjde asi nejspíš do chodby, ještě uvidím, jak mi to vyjde. A nový teček už nám tady podává úplně, že nejvíc ultra kýčový utěrky z prča. Máme Aicena, Kilčo stály obě. No, tady je takhle prostě louskáček, Vánoce opět máme takovýhle smaragdový, tady jsou louskáčci na bílý. Co tam máš? Tady. Tu máme z Pepča takovýhle stojan na svíčky. Stál 120 korun. Potom samozřejmě je tahle vánoční svíčka. Jabko z kořice, definice Vánoc. Pak tady mám z Lidlu takovýhle zelený, nuchňací, takový jako pod stromeček, takový to kolo. Kapeš. A dáš to pod stromeček. Pak tady mám tuhle tu stojící andělku k tý sedící. Měly by nějak být spolu prostě v chodbě. Jsou moc krásný. Tahle to je z Albertu. Asi za 300. Krásná taková nuňu. Vždycky jsem u všech blogerek obdivovala jejich domácí adventní kalendáře. Každý rok jsem si říkala, to taky udělám. Nikdy jsem to neudělala. Pak jsem začala koukat letos teda potom, že bych jako mohla a koukala jsem na to, kolik stojí ty sady. Jsou to neskutečný pálky, když si to koupíte jakože přímo sadu na adventní kalendář, ale ať je DM-ko. Protože v DM-ku mají tyhle ty svačinový sáčky, buď takhle s potiskem, nebo s hvězdičkem, nebo čistě červených, tam 24, stojí asi, nebo stojí v rozmezí od 20 do 45 korun, záleží, jaký typ si vyberete. A k tomu mají zapadičku takovýhle číslování a provázky. Jo, takže prostě uděláme letos domácí adventní kalendář, nevím, co do něj dám ještě, to bude věc druhá. Asi bych neřekla uděláme, ale spíš budem doufat, že udělám, protože je taky dost možný, že se na to vykašlu a prostě naběhnu někam ho koupit. To se taky může stát. A nebo to nechám na Eruvi. Ještě nevím, ale mám na to tady ty věci a to je základ to koupit, že jo. Známe se, dobrý, jdeme dál. Tolik let jsem o tomhle snila. Je to moje nejvysněnější vánoční věc. Asi nebyl rok, i který bych to jako nezmiňovala ve vlogmasech. Takže ty, co jsou s náma pravidelně, teď můžou chviličku tápat, co to může být. Miluju to, já jsem za to vděčná a myslím si, že nejsou první a nejsou jediný a myslím si, že budou nejmenší, protože příští rok to budu zvětšovat a za 15 let to tady bude vypadat opravdu jak někde v Disneylandu. Tadá!
Jane má svoje první svítící soby. Že halo, máme svítící soby. Tolik let jsem už je fakt jako kupovala, že se je prostě na férách a postavím do obýváku. Normálně, úplně v klidu. Ale mám tady k něm jednu výhradu. Zaprý ještě nevím, jak vypadají, když nesvítí. Pak by svítící prostě měly vypadat takhle. Ale víte co, mně se to takhle přede nelíbí. Mně se líbí takový ty vyplněný, takový ty hezký, který si chceš, jako když je vidíš v obchodě, adoptovat. Tohle to jsou dráty přes den. Ale ty jsou strašně drahý. Takže budu muset počkat na leden, až je hodí do výprodeje. A pak koupím celou familii a budeme tady jako na severním polu. Manžel nic neříká, takže souhlasím. Co se týká ještě vánočního osvětlení, tak mám z Lidlu. Tyhle ty stromky jsou cool. Jsou cool a jsou na solar. Tak doufám, že to bude fungovat. Tyhle jsou pěkný. Prd na solar, jsou na baterky. Tak tady mám 6 balení tady toho venkovního osvětlení na dům. Jsem zvědavá, jak to tam Zdenda bude instalovat. Moc mu to přeju, protože já mezi tím budu mít okna. Takže bude 50-50, je mi ho ale fakt dopředu líto. Takže tímhle tím osvětlíme barák, těch krabic tady mám spoustu. Tyhle ty světílka, ty už jste asi mě možná viděli v minulých vodmesech, ale oni nevydrží dlouho, že je to jenom filc a prostě malý kabílek jako ledek. To jsem koupila do malých úzkých oken, který třeba máme v technické místnosti a v koupelně. Tak další věc, kterou tady mám, tak jsou tyhle ty vánoční prosírání s loskáčkem. Taky z Pepka, stalo patičku jedno. Myslím, že měli jenom dvoje, protože normálně bych vzala čtvery, ale třeba ještě v nějakém Pepku někde najdu. Tak a pak už tady kromě těch setýlek, který teď Zdenda jde tady vybalit z ty krabice, tak už nemám žádný věci, ale mám tady oblečení, který jsem nakupovala Elince, všechno je to z HM-ka, tak vám ještě ukážu to. Tenhle svetr úplně není vánoční, ale je takový tematický, moc se mi líbí, je prostě méďový, asi je celoroční, ale prostě je kupovaný na Vánoce. Pak Elinka samozřejmě ulítává na jednorožcích a co je víc než to, že Ježíšek prostě je, má osedlanýho jednorožce a soba, tak má takovýhle krásný černý svetřík. Potom tady má tričo se subem. Je taky moc hezký, já miluji tu hnědou. Jako na ní, jako na blondýně. Pak tady má tenhle daný jemňoučký krásný ňuchňací svetr. Z něj jsem úplně nejvíc nadšená. Ten je fakt moc krásný. I na dotek. No a jelikož je Eliška taková trošku jako infant na to oblečení, tu má úplně, že se myšovou ňuchňací prostě mikinku se zajíčkama. Tak, to je z oblečení. A tady počkám, já jsem ty světýlka ani neviděla. Zostali prostě v krabici a tak, jak přišli, prostě tak byli. Kolik je 2, 4, 6, 5 a nějaký máme. V Lidlu jsem teda dokoupila tyhle ty vločky, ale ty už, pokud sledujete naše vlogmasy, tak už víte, že tyhle ty vločky prostě máme. Už jsou několikátý, jenomže teď jaký máme velký dům prostě a jak jsou tady, jak je tady hodně oken všude a jsou fakt široký, tak prostě jsem musela dokoupit a tajně jsem se modlila, aby jen byl opět tento rok prostě naskladnil a já nemusela kupovat na okna, na všechny okna zase úplně nový světivka, protože on se to pak jako docela prodraží. Ale máme to, dobrý je to, Lidl má ty ceny na ty vánoční věci prostě nejlepší, jsou cenově hodně dole. A není to zase taková darda, jako když jdete do Obi, Montfieldu a těhle řetězců. Tak. No a jelikož žasnu, co jsem tady za měsíc nazbírala tolik věcí, myslela jsem si, že vám tady jenom minutu jako ukážu, co mám a pak to skončí. Tak já se s váma teďkon, momentálně pro tohleto video loučím. Jdu dál natáčet, ale jdu to dát do dalšího videa, protože by jinak samostatně tohleto video bylo dlouhý a nechci vás o to ochudit, o to, jak to tady budeme dekorovat. Takže se s váma pro tenhle ten vlog loučím. Nezapomeňte se podívat další den na další vlog vás. Tam už se teda hneme na ty dekorace samotný a na jejich rozmístění. A já vám děkuji, že jste tady byli s námi. Mějte se krásně a brzy na viděnou. Čau!